Oči lesa. Stany jsou postaveny, oheň hoří, pivo je ready a barbecue se smaží. Zavolal Jošu na Grahama s Jeromem. Graham stále ještě nosil dříví na oheň a Jerome hledal v batou videokameru. Oliver mezi tím smažil maso na elektrickém barbecue grillu. Tito čtyři přátelé se rozhodli jet na víkend do hlubokých kanadských lesů. Zkrátka, pobyt v přírodě. Z lesa se v tu ránu vydral chlap jako hora. Svalnatý, plešatý s černým plnovousem, na kterém se tu a tam vyskytovala šedina. Zrzavý muž o něco menší, s nakrátkou stříhanými vousy a patkou na pravou stranu mu zamával na pozdrav a pálcem pokynul za sebe směrem k ohništi. Graham položil kupu dřeva vedle ohniště a s Jošou se k němu posadil. Začal se povídat o nějakých potížích při balení na tento výlet. Hoši, úsměv! Ozval se za něma náhle Jerome, načež, když se kluci otočili, koukali do objektivu videokamery. <laughs> moc vtipný Jerome! Usmál se Oliver, další sportovec od grilu. Technik se v této době vážně nezapře. Hnědovlasý kudrnáč vypnul kameru a uložil ji do přes rameno. Posunul si své brýle více kočím a posudil se kohně také. Jakmile Oliver dosmažil maso, začal ho servírovat a všichni čtyři se tak nadspali k prasknutí. Takže, jaký že je plán? Zeptal se Joshua po jídle. To jsi to už zase zapomněl? Zamračil se Oliver a Joshua pokrčil rameny. Kolem jedenácté bude už dobrá tma, takže vyrazíme k jednomu jezeru. Je to dálka, ale stojí to za to připomněl mu Graham. Tak to máme ještě dost času. <laughs> Pouzmá se Jerome. Tak povídejte oši, co je u vás nového? Tak dlouho jsme se neviděli. Parta mužů se hlasitě zasmála. Graham si otevřel sklenku piva, napil se a zamručil. Makám ve skladu na fabrice. Plus mám brigádní čení jako stavitel domu na vesnici. Ty jsi byl vždycky na čistou tvrdou práci. <laughs> Zasmá se Joshua a ukousal se další soustok kořeněného masa. Kde ho lehce šťouchat do ramene. Tak nám řekni ty, co děláš. Vtídal se Oliver. Pánové, nasadil Joshua vážný herecký tón. Já jsem doktor práv. Zbylí tři muži si vyměnili zmatené pohledy. Joshua jim to totiž dlouho tajil. Bylo to jeho eso v rukávu. Tak sváně, Olivere, co děláš ty? Vstal a ukázal na Olivera prstem. Oliver mohl jen pokrčit rameny a přiznat se, že dělá trenéra v poslovně. Joshua se posadil s Grahamem a Oliverem a podíval se na Jeroma. Tak co děláš ty? Zabručil Graham. Furt píšeš příběhy? Joshua rychle přikývl. Jsem asistentem ředitele jedné počítačové firmy. Příběhy ale píšu dál. To je přeci můj život. Nikdy jsem nevěřil, že by tě to mohlo živit. Odfrkl se Graham ale rád jsem ty storky četl. Máš um, chlape. Pozvedl sklenku piva a zahlákala. Připijím. Joshua se k němu ochotně přidal. Jerome se půl smál. Byl rád, že jejich parta opět po několika letech pouhé počítačové komunikace někam vyrazila. No tak díky za barbecue, Olivere, ale teď si budu muset odskočit. Zvedl se Joshua a vydal se k ústí lesa. Přátelé parkovali maximálně půl kilometru od silnice a asi 15 minut jízdy k nejbližšímu městu. Zatímco byli Oliver, Graham a Jerome, uprostřed debaty o počítačových hrách a možnosti společného hraní s CSGO, prořízl noc Joshův Fíkřik. Tři muži vstali ze svých míst, aby spatřili, jak Joshův utíká z lesa pryč. Co se děje? Co jsi tam dělal? Co se stalo? Přechřikovali se Graham s Oliverem. Kluci, musíme vypadnout. Tam, tam na nahý lidi bez oblečenů. <laughs> Vykoktal ze sebe Joshua. Zbytek se na sebe podíval a vyprskli ve smích. <laughs> Dobrý vtip, Joshua. Poplácal ho Jerome po zádech. Takovej for bych nevymyslel ani já. Ne, kluci, vy to nechápete, já si nevymýšlím. Trval Joshua na svém. Graham se dal smál, ale Oliver se smíchem přestal. Jo, jo, jasně, Přitýká rychle. Snaží se nás vděsit, protože se bojíš v noci jít do lesa sám. Že je to tak? Opatrně položil ruku na Joshua v rameno. Joshua mu ruku i hned odsrčil a začal se rozčilovat. Nevěříte mi? Tak se běžte podívat. Fajn. Otočil se k Raham na patě a zamířil do auta pro baterku. Jerome, jdeš se mnou? Máš z nás na na gatích. Prohodil, když se vrátil. Dva muže sami sobě vzájemnými opaky se vydali k lesu. K sakru. Odplyvil se Graham, že byly u ústí. Měli jsme se obzít tu hysterku. Myslíš, že by šel? Pronesl Jeromeho tráveně a Graham pokrčil rameny. Spíš mi řekni. otečil baterku na menší postavu. Ty jsi dobrý na analýzu a všechny tyhle děsivé věci. Co? Jo, jsem. Proč se ptáš? Nakonec kudrňáč hlavu na stranu a upravil se brýle. <laughs> Řekl se, že s něco četl o tomhle lese. Pousmál se Graham. Co jsi zjistil? Jerome se na svanatce podíval. Klasika, nějaký keltský rituály. Prohodil rychle a vyneval se zkoumání okolí. Brzy to ale vzdal. Vzdali a vrátili se. Joshovi bylo mizerně. Nikdo mu nevěřil. Většina se proto rozhodla, že do 11 půjdu spát, aby byly plní energie. A hlupáci, kdyby se Graham podíval hlouběji do lesa, určitě by spatřil ty rýhy v kůře stromů a stopy bosích nohou. Bohužel se tak nestalo. Všichni čtyři muže zase do svých stanů. Oliver si nařídil bodík. Zbývaly jim 3 hodiny a 27 minut. mmm, mmm. Mm. Vybroval Oliveru telefon pod poštářem. Oliver byl hned na nohou a začal se oblékat do teplejšího oblečení. Popadl baterku a velze do chladné, tmavé noci. Hoši, vstávat! zaklepal na jednotlivé stany, jen aby dostal odpověď v podobě nesouhlasného mručení. Nakonec se ale celá parta vyhrabá ze spacáků. Tak vyrazíme? Zaklepal se Jerome zimou a zapnul na kameře noční vidění. Jo, na toček vyrážíme, ale pak to vypni, a ti to nevybije. <laughs> Usmá se Joshua do kamery. To nebude nutný, mám s sebou baterky. že Jerome narychlo a parta se vydá do lesa. Šli a vyšla paná cesta nevydávala pod jejich botami jediný zvuk. Svítil baterka před sebe a povídal si o tom, co podniknou, a se dostanou k jezeru. Budou sem koupat, budou skákat, nemohli se domluvit. Cesta obíhala poměrně rychle. Občas někdo z nich odskočil, ale stále udržoval rychlé tempo. Šli po vyznačené cestě, co by se mohlo asi stát. Ztratil by se. Šli stále po vyznačené trase, dokud konu jezero nedošli. Nebylo některak velké. Bylo to zkrátka menší jezero, schované mezi stromy. Poslední čtvrt měsíce svítil nad jezerem a běhali přes ní mráčky. Parta našich přátel se vyslékla z oblečení a rozhodli se, že do jezera skočí. Vylezli proto na nejvyšší možné místo. Moment! Zastavil náhle Graham. Jerome, ty natáčej, prosím, a ty, Olivere, běž kontrolovat, zda je tam v té vodě dostatečná hloubka. Jak řekl, tak kluci udělali. Oliver se vydal do vody a doplaval po jejich provizorních skokánkách. Jak je to teda hluboký? Zavolal na něj sezora Joshua. Zkusím dosáhnout na dno! Odpověděl mu Oliver, natáhl se a potopil. Jerome vše zabíral na svou kameru. Oliver byl známý tím, že dokázal zadržet dech až tři minuty během pohybu. Ale teď byl pod vodou až moc dlouho. A ne, a ne se vynořit. Graham, do vody! Odložil Jerome kameru a vběhl do vody za Oliverem. Graham a Joshua skočili do vody hned v zápětí. Společnými silami vytáhl Joshua s Grahamem Olivera nad hladinu. Jerome byl hned u nich a kontroloval životní funkce. Oliver nedýchal. Na břeh! Jerome a táhle hned Olivera ven z vody. Na souši ho položili a začali s resucitací. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Prováděl Graham nepřímou masáž srdce. Jerome pořád kontroloval tep na Oliverově krku. Hoši špitl Joshua a ukázal klasu. Tamhle, to stojí. Graham a Jerome se podívá směrem, kam Joshua ukazoval prstem a vytřeštěl oči. Mezi stromy, tam co se stálo. To, co si, bylo kompletně nahé, bez ochlupení a obličeje. Pouze mužské genitálie se komíhaly sem a tam ve větru. Co to do píči? Vrtil Graham hlavou. Tu začal Oliver prskat a vykašlávat vodu. Zbylí tři muži ho začali zvrt na nohy. Jak mé se té postavy, vyjekl, klopítl a dopadl na zem. Hoši, musíme vypadnout. Pomáhal mu Joshua ze země. Parta se vydala k oblečení. Chtěli odejít tou samou cestou, ale zarazil se. V cestě, asi 20 metrů od nich, stála další postava. Tentokrát ženská. Jerome popadl k kameru a zapalí. Kluci, Nezdá se mi to, že ne, zašeptala. Přátel mu neodvětili. zpět k vodě a džeromatáli sebou. Lidi, co se to děje? Panikařil Joshua, ale to nikdo nevěděl. A postav přibývalo. Vycházeli z lesa další muži a ženy bez obličejů. Čtyři muže stále už téměř vody. Zástupy tichých pozorovatel stále ústí lesa. Bez pohybu bez jediného zvuku. Nic. Jen tam stále. Což přivádělo naše přátelé k šílenství. A tu se postavy rozešly. Opustili svá místa u lesa a pomalu se těžkopádným krokem blížili ke čtyřem mužům. Už zpátky! Vyščekl Graham a dlečil všechny za sebe. Ale hovno zpátky! vá Oliver. Musíme to proběhnout skrz ně! Měsíc na obloze ohlašoval půlnoc. Vznášel se přímo na ty zem. A právě to odhalilo to, co by normálně zůstalo očím skryto. Jakmile měsíční paprsky pronikly černým suknem hlubiny, vynikly rysy z netvořených těl na dně. Bylo jich tam tolik. Tak šílený počet mrtvol, Jerome vše zabíral na kameru ale neodvážil se tam dolů pohlédnout. Oliver rovnou vyzvrátil barbecue. Musíme to proběhnout. Grahame, jak mdu nejdu. Třeba se Grahamem Joshua. Graham, jakmile spatřil to peklo na dně, zbledl. On měl pro strachu děláno, avšak toto bylo i na něj moc. Hordy nahý se stále pomalu. Kolébavě přibližovali a tlačili tak přátelé dál do jezera. Za mnou! vykřekl náhle Jerome a rozbil se do řad těch monster. Kličkoval mezi nimi, ale ty obludy ho nakonec obestoupily. Naštěstí byl hned za ním Graham a s klešti rukou ho dostal několika ránami pěstí. Joshua sprintoval ještě za Grahamem, ale Oliver byl v úzkých. Musel kličkovat mezi těly, které se kolem něj kupily. Ti lidé po něm začali skákat a ho k zemi. Graham mu chtěl jít na pomoc, ale Jerome mu bránila. Věděl totiž, že proti takové přesle nemá své menší šanci. Horda těl odlekla Olivera pod hladinou vody a zbytek tvorů přesměroval svou pozornost na zbylé tři muže. Neměli na vybranou. Museli utéct. Rozžnul světla svých baterek a běžel cestou, kterou přišli zpět ke stanům a autu. Nazí lidé chvíle otáleli, ale nakonec se za muže taktéž rozběhli. Kužily světa se míhali lesem. Důso tisíce těl se nesl jako hrom. Přestože již uběhl bezmála dvě míle, těla bez obličeje nevypadala vyčerpaně. Ba naopak, zrychlovala, doháněla trojici mužů. Graham s nejvyšší energií běžel vzadu, popáhání Jeroma a Jošou před sebou. Vyda, že nemají šanci na útěk, zahulákal. Promiňte, hoši! A prudce zabrzdil? Otočil se a vyrazil do který se po něm sápali. Byl kolem sebe hlava nehlava, ale nakonec ho těla, valící se jedno přes druhé, povolila a otáhla. Jakmile se toho Jerome všimla, přestala dávat pozor na cestu a zakopala. Joshua se zastavila a viděla, jak těsně za Jeromem jsou už ty bytosti. Uteč! Ječa Jerome, když ho ta monstra táhla pryč. Rozdrásávajíc si kůže na prstech, jak se snažil chytit prášené cesty. Joshua byl skrou Opět vyběhl, utírající se ze stváře. Běžel rychleji než předtím. Poháněným smutkem a agresí vyběhl z lesa. Přeběhl pláň a skočil do auta. Našel klíčky a začal startovat. Poj, pojď, pojď, děle, dělej, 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 Prosil, ale motor nehané naskočit. Ohlédl se, z lesa pomalu vycházely ty bytosti. Klidně a tiše. Nový proud se spustil z Joshových očí. Motor nestartoval. Prašťa do volantu a v breku opřel hlavu osradlo. A tam, ve zpětném zrcátku, je spatřilo. Tři těla svých přátel, dívající se na něj neexistujícíma očima.